Obrovská radost. Těšila jsem se, protože jsem se zase věděla jsem, že se uvidím s Barunkou a že hlavně uvidím pana Krause poprvé na vlastní oči. Já si radši nic nepředstavuju, protože si ho tak ho ctím, že mám až panickou hrůzu, takže si to nepředstavuju. Jestli si se mnou udělá selfie. Mám, ale mám u sebe Barunku, mám u sebe pana režiséra, tak je to dobrý. Zvládnem to prostě. Super. Děkuju. Ne, fakt, tady to bude na pohodu. Pak bych vám, kdybychom to nedělali 15 let,